Tak dámy a pánové, mám asi 4% baterky, tak snad to vydrží na tenhle záběr. Už máme zas a jednou večer a tím, že jsem měl dneska už hotový videjko a už jsem tak nějak neměl energii na to natáčet další. I když docela jsem zvažoval, že bych dneska dal stream, ale tak nějak moc se mi nechtělo. Takže víceméně po zbytek večera jsem se prostě koukal na nějaký videjka. No a teďka za 2 minuty máme 10 večer. Já jsem akorát dopapal tady. Kachnu. Musím říct, že teda jako dneska to takhle chutnala furt výborně, ale bylo tam nějak málo zelí jak nedliku, že fakt jako už v půlce jídla mi to došlo a já nevím, prostě potom ta samotná kachna bez zelí a bez knedlíku už to není ono, Heleno. No ale každopádně já jsem dneska nějaký rozjetý, nějaký divoký, já mám pořád hlad. Já mám regulérně pořád hlad. Teď jde o to, co já bych si mohl dát. Mohl bych si dát zelňačku, ale tu si chci nechat na zítra. Takže buď si můžu dát hovězí guláš, to nechci, to jsem měl předevčírem, nebo včera, teď nevím. Lasagne. To byly docela fajn. Kuře na paprice, to jsem ještě neměl. A pak myslím, že tam je zase nějaký ten ptáček, nebo co to bylo. To bylo moc dobrý, takže nevím, možná to tam pošlu. Kari dneska byla u babičky, tak máme klasický granny zásoby ještě, tady nějaký kuřecí salát a tady chlebíčky, takže možná tam pošlu něco z tohohle, nevím. Uvidíme, ale já mám možná spíš jenom žízeň. Každopádně, dneska jsem dostal od Kari menší překvápko. Čekuj to! Jigglypuff hrníček. Moc krásný, hele. Jo, je to takhle prostě přes celý obvod. Hezky tady Jigglypuff 39. v Pokédexu. Jediný problém je, že my už tady tak nějak jako nemáme místo na ty hrníčky. My už je musíme stakovat na sebe. Protože prostě se nám sem nevejdu, takže snad tam bude v klidu, snad tam bude dobrý. No a to je vlastně jak nějak všechno, co se dneska dělo. Konečně jsem teda vydal video, ačkoliv teda jsem vstal dneska fakt jako příšerně. No a přesně to jdeme napravit, protože teďka přesně odbyla 10. večer a já už si jdu lehnout s tím, že tam něco pustíme a půjdeme spát. A zítra se pokusím vstát společně s Kari, když ona jde do školy, což bude docela pain, protože ona vstává třeba o 4:30. To bude hrozný, hej. No nevadí. Každopádně vidíme se zítra, zatím se mějte krásně a čahoj.